vůbec mě to nezajímá, jenom mě učitelka říkala, že jsem kurva hlína. Dámy a pánové, kdo z vás měl maturitní ples? Víte, co to je? Pičovina. Omluvte moje sprosté zprávání, já jsem jelikož slušnej člověk, který dokáže i motivovat, třeba můžu motivovat k tomu, abyste stloustli 150 kilo. Naše třída byla trošku praštěná, zdravím svou maturitní třídu, miluju vás, pamatuju si vás, myslím, že si mě pamatujete taky jako žebráka. Teď už jsem bohužel Eminem, takže můžu machrovat. Ne, kecám, všechno je v pořádku. Zdravím vás. My jsme měli maturitní, nebo řekněme, byli jsme ve třídě a jelikož jsme nebyli lidi, kteří se dokážou dohodnout, bylo to asi takhle. Někdo řekl, že na večeru bude knedlík. Druhý řekl, že na večeru bude rohlík a druhý řekl, že na večeru nebude nic. A takhle jsme se dohadovali. Takže přišla první otázka. Přišla do třídy paní učitelka a řekla: "Tak, Milánkové, víte, co vás čeká?" Já říkám: "Jo, dostaneme vysvědčení." A ne, Karle, nedostanete vysvědčení, prosím tě, uklidni se, já jsem byl známá firma, známý špekoun. Učitelka řekla: "Budete řešit maturitní ples." A já říkám: "What? Maturitní ples, to zní jako ples, to nebude nic jako že please, maturitní please, že tam bude jídlo. Budete mít předtančení." A já říkám: "Cože? Mám v uchu nasráno od včera, nebo jste právě řekla, že budeme mít předtančení?" "Ano, Karle, budete mít předtančení, protože jste maturitní ročník, pozvete tam učitele a budete mít předtančení." Říkám: "What?" Jediný, když jsem naposled tancoval, bylo, když jsem vypil 4 litry rumu, pak jsem spadl někam do řeky a vytahovalo mě 8 lidí. Předtančení, OK? Takže sedíme ve třídě a všichni: "Holky, jo, budeme mít ples, jo, budeme mít ples, ježiš, já se tak těším, a jaký si koupíš šaty?" A kluci: "Ty piča, já se ožeru jak piča, to bude největší brdník, ty vole. Jo, hle, já si koupím tady ty šaty a budeme tady ty lodičky." Říkám: "Pičo, já radši sednu na loď Titanic, abych se tady odprásk." Všichni byli nadšení, já sedím a: zapte mě, já chci být doma. A oni: "Ježiš, hele, já si fakt koupím ty červený šaty, ty mě budou strašně služit a konečně je vyndám, no já budu tancovat." Říkám: "Jdi do prdele." Říkám: "Já budu muset tancovat." A učitelka: "No jasně, Karle, všichni budou tancovat a ty se na to hodíš zrovna nejlíp. Já jsem minulým ročníku měla takovou tlustou holku. A ta jak tancovala, jak to tam rozproudila." Říkám: "Jestli se roztancuju, tak za prvý ten kulturák nebo v jaký prdeli to spadne. A vole, ve fušukky mě, vole, budou nadávat, že mají další zemětřesení." No, dopadlo to tak, že jsme najednou všichni začali řešit, že nás je ve třídě jenom 15 a že by byla pičovina udělat maturitní ples, že se nám to nevyplatí, že tam přijde 5 bazerantů a budou nás mají všichni v prdeli. Takže došlo na něco úplně jiného. Tak co uděláme? Maturitní ples nebo co uděláme? Maturitní vole striptease nebo maturitní vole stream nebo maturitní nevím co. A začalo to takhle. Najednou někdo pronesl: "Uděláme maturitní večeři. Maturitní večeři. Večeři." Slyšíte? Maturitní večeři. To mě ovšem velice zaujalo. Co? Slyšel jsem dobře? Večeři? Jestli je to večeře, jdu. Chcete si nějaký tancování do prdele? Jestli se bude tancovat vidličkou a nožem po talíři, tancuju, jdu do toho. Hoši, my jsme vymysleli prvou věc. Maturitní večeře, srát nějaký ples, srát nějaký tancování, půjdeme do restaurace, pozveme učitele, ožerem se a nažerem se. Kurva, to je nápad jak piťa. Nikdy jako je nápad nenapad, jako předtím mě napad, vole, nápad, vole, přes západ. Takže to bylo přípravy. Kdo si veme přípravy na starost? Zubne pokladník, říkám: "Já všechno to utratím za drogy." Kale, to by to samozřejmě nedáme, říkám: "Ježiši, vy mě taky vůbec nevěříte. Teď bychom ti nesvěřili ani svačinu." Říkám: "Ne, tak tomu rozumím, to bych zežral, to je samozřejmě, ale peníze neukradnu. Možná bych šel na automaty a zkusil bych vyhrát, když tak bych prohrál, ale sral bych ne." No to je jedno. Všichni jsme, dámy a pánové, všechno jsme domluvili, kámoš domluvil menu a jako desert byl shisake. Tam shisake, tvarohový dort, vole, šešešake. A šli jsme pozvat učitele. Všichni čekali, že přijdeme a řekneme: "Dobrý den, paní Čelko, my vás všechny zveme na maturitní ples." Šli jsme s kámošem, nebo oni tam šli, já jsem stál před kabinetem a oni šli a: "Dobrý den, paní Čelko, my vás všechny zveme na maturitní večeři." A teď všichni: "Večeři." A já stojím a: "Přidá si tak 6krát, hoči." Nastal den maturitní ples, maturitní večeře. A paní učitelka řekla: "Karle, ty seš rapper, já jsem v tu dobu povál ještě docela. Ty seš rapper, ty si připravíš vložku večera." Říkám: "Jakou vložku mám? A vložky nemá, já nevím, jako, kde mám vzít vložky." A ona: "Prosím tě, vložka jakože kulturní vložku." Říkám: "Co to je kulturní vložky? Máma má akorát s křivílkama." "Karle, prosím tě, kulturní vložka je, že tam něco zaspíváš, zarepuješ, nebo něco." Říkám: "Jo, fakt, tak jo." Všichni na mě spolíhali. "Prej, chceš tam pustit rádio s hip-hopem?" Oni se asi představovali,
OK, naše třída moc nerozumí repu, nerozuměla ani moje učitelka. A moje paní učitelka si asi představovala, že tam donesu rádio takhle na zádech, jak největší Eminem, a začnu valit hnedka na hned. Přijdu tam asi s rádiem na maturitní večeři a OK, maturitní večeře, do piče, vyhulte mi šulina, hasiče. Asi čekala něco takovýho, že já jsem nevěděl, co po mně chce, takže jsem jako si představil asi něco takovýho, že maturitní večeře, všichni v kvádrech, ale tam stojím a vemu si text a... Bolí mě šulin, když vás všechny vidím, v pětky v žákovských, asi se posedu, však vím, že máma mi vyhulí můj malej pínis, i když nevím, kde seš, tak si vyliš. Ředitelka tady sedí a blbě čumí, je drsná jak kráva a doma si ho hulí. Jsem tvrdý jak pán, vítám vás na večeři, co si kurva dám, asi šísake a knedlík ve vajíčku, slyšel jsem, že máš malou. Vůbec mě to nezajímá, jenom mě učitelka říkala, že jsem kurva líná. Jsem tady jak šulin a línám, potím se jak liška zajebaná, vím jak. Vůbec jsem nevěděl, co po mně chcou, takže jsem nevěděl, co mám napsat. Paní učitelka se mě každý den ptala, jestli mám hotovou svou vložku. Řekl jsem, že jo, neměl jsem ji hotovou asi maturitní večeře. Nadešel den a co jsme na maturitní večeři? Přijeli pro mě kámoši. Já už jsem doma byl nervózní, protože jsem kurva měl repovat před ředitelkou, která vůbec nevím, budou tam učitelé, budu před nima repovat, budou se mi smát a hlavně si musím oblíct nějaký bullshit na sebe. Ještě předtím jsem měl problém, že bylo napsaný, že musíme ve společenské oblečení. Co je společenské oblečení? To kurva si nemůžu vzít tepláky a svoje tričko, vole, tak life, nebo co, s tím máte nějaký problém? Takže jsem přišel doma a říkám, mám, že potřebuji společenské oblečení, a ona řekla, a kdo ti ho ušije? Běž někam do zoo a požádej, já ti ušijou nějakej, vole, pohostná rocha, kdyby zhubil, tak ti to seženu. Takže jsem dostal totální zeřvák doma, že ještě, vole, se nemůžu divit, že mě nic neušijou, že jsem tlustý jako prase. Děkuju vám za pomoc. Tak jsem si vzal vestu a šel jsem si na internet objednat tu největší košili, kterou mají. Objednal jsem si největší košili, co mají. Přišla mi a řekněme, že úplně nevadí. Tu košilu mám ve skříni a když ju donesu, tak to nechcete vidět. Šel jsem na ten zajebaný bullshit a oblíkl jsem si to. Lezl mi pupek, to nebyl úplně problém, protože všichni byli zvyklí na můj pupík, samozřejmě, když jsem ho nerad ukazoval. A nadešla chvíle, že jsem seděl doma a přijeli pro mě kámoši. Já jsem se přimožral jako čurák. Ješli jsme dolů do auta. Všichni vole, že smrdím jako kokot. Já říkám, jak smrdím jako kokot. Přece nesmrdím jako kokot. A oni, já vám to ukážu na konci příběhu, že smrdím jako kokot. Říkám, jak smrdím. Já jsem se převonil jak píča, že kdybys u mě škrtl zapalovačem, zhořím. Zhořím jako Kenny, normálně jako Kenny, vole, v South Parku, zhořím, no mé, zhořím. Jenomže já jsem nesmrděl tímhle, smrděl jsem chlastem, protože jsem na sebe vylil kapitána Morgana, kterýho jsem vychlastal u komplu, ještě než jsme jeli do restaurace. Přijeli jsme do restaurace, všichni už zašli pít, najednou se to začalo scházet, připravila se místnost, kam si všichni sednou. Já jsem seděl u zdi a když někdo chtěl se jít vychcát, musel jsem jít pryč, protože přeze mě nikdo neprošel, chápete to? A přišli všichni nadšení holky, nazdobený, já jsem byl ožralý jak čurák, nevěděl jsem, kde jsem ani. A najednou jsem seděl u stolu a začal jsem být fakt úplně našel. Kámoši si ještě ven na levanduli, OK, mezi náma všichni byli zlevandulovaní, já neříkám, že jsem si nepotáhl, trošku jsem si potáhl, OK, neřešíme drogy. A trošku jsme byli zlevandulovaní. A teď nadešla ta chvíle, kdy se vracíme venku z toho balkónku do té restaurace. Jsem ožralej, zlevandulovaný a u stolu sedí všichni učitelé, který mě celý rok jebou. Přišel jsem k tomu stolu, sednu si, úplně v piči zebil a sedím a... Tamhle sedí ředitelka, chlastaj room, a já sedím a říkám, co to že? Říkám jako vyčo, potočím se na kámoši a říkám, kámo, ty mi nic řekl, vůbec jsem brečel, říkám, my tady sedíme úplně spálený a ožralý a tamhle sedí ředitelka, chápeň, tamhle sedí doma ředitelka a chlasta, a seděla tam učitelka a říkám, Pičo, my jsme fakt nějaký minut ve smíru, ty pičo, všichni úplně ožrali. A já sedím a dvě židle ode mě prostě učitel, co mě učí matiku, a já sedím úplně zborcenej. Říkám, mě to přišlo nejvíc vtipný, Celý rok mě učil a najednou tam sedím úplně vyborcenej. A smějeme se nad tím, jak jsem si jednou usral v hodině. Říkám, pičo, no to je jiný vesmír, tady je to úplně jebnutý. A najednou se ta party hard začala zvrtávat. Každý se může někdy napít, ale že si moje učitelka stoupne a objednali jsme kýbl Morgana, vole, s ledem a všude chlast jak piča. A bude tam stát moje učitelka, neřeknu která, a veme si brčko a bude do sebe prát úplně na ex celý ten kýbl brčkem. Pochcal jsem se, normálně jsem se pochcal. Pochopte, že učitelka vás stojí, ale tam stojí a jo, ještě a všichni jo, pančelko, jo, a ona jo, úplně si to prala. Jenom to dopil a takhle se na nás podívá úplně rudý v oči a...
to je dobrý pití, a já stojím a... Odešel jsem, brečel jsem tak 5 minut smíchy, najednou jdu, a místo toho, aby mě to přešlo ten smích, tak najednou uvidím učitela u baru opřenýho, který se na mě podívá. Karle, my jsme si spolu ještě nepřipili, a já stojím a... Říkám, ty bičo, já jsem se snad zbláznil úplně. Já jsem se snad úplně zbláznil. Tady je každý úplně na kaše. Stojím, říkám, ty vole, tak tady je to jebnutý. Jdu, tam leží šešešake, mrdl jsem to na zeď. Půrně, jak v tanku, vysypal jsem tam všechno, všichni na hadry. A říkám, no to je psychopárty, jak piča. Všichni jedli, chlastali, našrot, a já jsem se cítil jak v jiném vesmíru. Pochopte, že chodíte prostě do školy 4 roky a najednou všichni učitelé, který vás učí, tam jsou úplně na sračku. Tak jsem se chvíli hodil do pohody, šel jsem na záchod, opláchal jsem se, říkám, to je dobrý, to je přece dobrý. Teď se mi stál největší fail. Ležela tam vesta, OK? Slečny tam měly nějaký vestičky, takhle položený ty jejich na zapnutí. A byly vedle sebe dvě židle a vedle sebe na těch židlích byly položený vesty. Teď jsem se na to vzpomněl. Zimní vesta, černá a další, víš, jak taková na zapnutí prostě na ven, když jdeš. Jdu k té vestě, taková bunda. Jdu k tomu a kámoška, jestli to můžu podat. A já se to vzal, že jí to podám. A najednou se ke mně přišel, ke mně matikář, úplně na sračku. A říká, Karle, proč mi kradeš bundu? A já stojím a říkám, já vám nekradu bundu, ty vole. Já vám žádnou bundu neberu. A on, Karle, proč mi ji nabeš do bundy? A byl úplně na sráč. A byl úplně na hadry. A já jsem bral druhou bundu tý holky. A on, říkám, pane učiteli, to není vaše bunda. A on, ukáž. Aha, promiň. My jsme si ještě nepřipili, Karle. A byl úplně větej. On mě řekl, můj učitel, že mu kradu bundu, ty vole. Ten musel být úplně spráskanej, jako. On musel být úplně spráskanej, ale šéf užil si to. Šli jsme domů a teď se stál fail, my jsme hrozný vožungři. Jdeme domů pryč, jdeme pryč, bordel. Randár, učitele už někde leží u nás sračky nebo doma stívají na večerníček. Jdeme pryč a už jdu dál, protože všichni byli našrot až moc ze třídy, začali být nějaký agresivní. Všichni se kamarádili, všichni se milovali. Celý rok si nadávají všichni do čuráku a teď stál já. Ježíš, ty vole, fakt děkuju za to, že jsem tě mohl poslat, můžu tě políbit. Dobrý, všechny miluju, to už je za náma. A teď najednou jdu dál a teď všichni, hej, pojďte zpátky! Říkám, co je do piče? Co je? Všichni jsme platili nějak tak útratu. A najednou jdeme zpátky a všichni, hele, vy tady dlužíte na baru ještě 2500. A já stojím, říkám, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. Ježíši Kriste. A všichni, já jsem to platil, já jsem byl chudej student, měl jsem u sebe, já nevím, 200, a chtěl jsem jít domů taxíkem ještě, protože jsem ještě nevydělával vůbec. A všichni tam rozbitý skleničky, všechno v piči, vole, na sračku, tohle rozbitý, tohle vychlastaný. Vezeme ven před hospodu. Kámoš, máme celou sklinku od piva, vypije to, mrt na silnicu, chči je tam, fízlové jedou. Říkám, pičo, já jedu dom. Sedl jsem do taxíka, jel jsem dom. A vrátíme se k mojí kulturní vložce. Stoupil jsem si, předšel jsem, recitoval svůj rap, všichni se pochtali smíchy a bylo to všechno v pořádku.